Dobrý den, vážení a milí posluchači, vítám vás u dalšího webináře společnosti Kopos Kolín. Čím se dnes budeme zabývat? Dnes postoupíme v požární odolnosti a řekneme si něco o krabicích KSK s funkčností při požáru. Těmito krabicemi vás provede Václav Musílek, to je moje maličkost a pojďme tedy na to. Krabice KSK s funkčností při požáru. Jsou to tyto oranžové krabice. Co je na ní tak speciálního? Krabice je vyrobena z bezhalogenového materiálu, samozřejmě i bez olovnatého materiálu. Je vyrobena dvoustřikovou technologií. Jak to poznáte? Poznáte to úplně jednoduše, že má měkčené průchodky. K čemu je to dobré? Takovéhle měkčené průchody už nemusíte dodatečně používat jiné průchodky pevné a co je na z těch průchodech dobré, je to, že vám zajistí IP krytí IP66. Jaké máme velikosti krabic? Základní krabičkou a nejvíce prodávanou krabičkou je KSK 100 PO, tu držím momentálně v ruce a zde vidíte další velikosti našich krabic. To je KSK 125, ta má velikost 125 x 125 mm a krabici KSK 175, ta má velikost 175 x 125 mm. Takže tyto krabice jsou naší jakoby základní portfolio s funkčností při požáru. Co do těch krabic v podstatě dáváme? To je základ toho, co si dneska vysvětlíme. Základní krabicí KSK 100 _ PO obsahuje 5 svorek, keramických svorek. Svorky jsou vyrobeny společností Kopos Kolín. Samozřejmě jednotlivé svorky jsou víceméně do 6 mm čtverečního. Je to základní krabice, je jich 5 v balení a v balení dodáváme dále i veškerý kotevní materiál, tudíž kotvy do betonu, případně v jiných konfiguracích šrouby do betonu. Takže takováhle svorkovnice KSK 100 _ PO je základní, nejvíce prodávaná. Co vám můžeme dále nabídnout? V té samé krabici velikosti 100 x 100 mm vám nabídneme i svorkovnici pro jednofázové účely, to znamená tento jeden kámen, který je do průměru vodiče 10 mm čtverečních. Vypadá takto, je bílý, je to, jak říkám, jeden spojený kámen. Co jsem neřekl, a měl jsem to říci úvodem, veškeré naše krabice KSK s funkčností při požáru jsou testovány na 90 minut, tudíž mají podle ČSN 7308995 P90-R podle německé normy DIN 4102 odstavec 12 E90 a podle slovenské normy STN 920205 mají PS90. Takže veškeré naše krabice můžete použít na 90-minutovou odolnost. Samozřejmě, co je potřeba říci, krabice můžou být jak normovou nosnou konstrukcí, tak i součástí nenormové nosné konstrukce. Ale abych se posunul dále, samozřejmě ukázal jsem vám 2 takové základní svorky, ale Kopos Kolín nabízí i svorky, řeknu, dvojité svorky, to vidíte zde, opět vyráběné společností Kopos Kolín. Jaká je výhoda? Že můžete více kabelů použít na jednom potenciálu. Opět taková základní svorkovnice, 5 kusů svorek dvojitých v jedné krabici, najdete to v KSK 125 a konfigurace je 2 PO6 nebo 2 PO10. Zase podle toho, jaký průměr vodiče do té dané svorky můžete dát. Na co se mě hodně zákazníci ptají, nebo elektrikáři ptají, zdali můžou svorkovat více kabelů pod jednu svorku. Říkáme ano, můžete ji svorkovat, ale samozřejmě při dodržení elektrických vlastností a samozřejmě vám nezajistíme to, že je 1,5 jako 1,5. Některé výrobce kabelů tam dáte třeba 3 pod jednu svorku do 6,
průřezu, ale některé bohužel jenom 2, 1,5. Takže záleží i na výrobci kabelů. Abych to ukázal ještě jednou, základní svorka 6 mm KSK 100 PO, KSK 125 PO10, větší svorky, samozřejmě zase opět z Koposu Kolín a dodáváme až do velikosti 16 mm, zase větší svorky, takže můžete si vybrat z toho našeho celého portfolia. Co je novinkou společnosti Kopos Kolín, můžete si jednotlivou svorku koupit i jako náhradní díl, tudíž dodáváme jednotlivé svorky jako náhradní díl. Samozřejmě cenově jsou o něco dražší, ale je potřeba si hlavně říci, že samostatné svorky netvoří požárně odolnou trasu. Takže vždy to berte jako systém krabice se svorkovnicí. Takto to bylo vyzkoušeno a takhle to splňuje funkční odolnost 90 minut. Dále, na co se zákazníci ptají, zdali máme svorky i pro datové účely. Ano, máme pro datové účely tuto svorkovnici, až 14 svorek pro datové účely, takže i tato nabídka existuje u společnosti Kopos Kolín. Proč byste si měli tyto krabice koupit? Samozřejmě základem je to, že máme veškerou certifikaci, o které už se bavíme ve všech seminářích. Máme provedení několik stovek zkoušek těchto krabic, ať už to je v Batizovcích, ať už je to ve Veselí nad Lužnicí, nebo ať už je to v německém Dortmundu či Ervite. Takže 100% zajišťujeme plnou akreditaci našich krabic s funkční odolností. Jak se naše krabice víceméně montují? Ideální je na to podívat se na naše montážní video. To samozřejmě najdete v návodech na www.kopos.cz. Já vám ale toto video jedno pustím, aby jsme jasně viděli a popíši, jak se dané krabice montují. Popíši vám základní video krabice KSK 100 PO, takže už to spouštím a popíšeme si, nebo řekneme si, co je asi tak dobré dělat při těch krabicích. Samozřejmě základ k tomu, aby krabice byla rovně, je si to dobře rozměřit. Na krabici máme měkčené průchody, které je ale i přesto lepší vyvrtat vrtákem. Prosím vás, kotvení kotvami, které dodáváme v případě šroubů do betonu, přijdou přímo do betonu, nikoliv do nějakých moždinek. Jo, žádné plastové, žádné kovové moždinky, přímo do toho betonu, ať už kotvy nebo šrouby do betonu. Nezapomínejte dávat válečky, které máme součástí toho balení, protože je to velice důležité, aby vlastně nedošlo, aby ta svorka se nesvěsila, nedošlo ke zkratu či přerušení. Komplet jako takový KSK 100 dodáváme rozmontovaný, protože bychom vás zdržovali tím, že se to musíte opět zase demontovat. V podstatě jedinou nevýhodou krabic Kopos Kolín je to, že třeba pro průměru 16 mm máme tu krabici relativně malou, takže ten elektrikář musí být nějakým způsobem zručný. Co se týká průchodů, můžete ho prorazit jak kabelem, tak šroubovákem, nemusíte se bát a zajistíte to IP66, jak již jsem říkal. Teď vidíte krásně zapojenou krabici, takhle to umíme my všichni z Koposu, samozřejmě už jsme jich hodně namontovali. Na obrazovce momentálně vidíte rozdíl mezi jednofázovou krabicí a třífázovou krabicí. A čím je krabice ještě vybavena, a neřekl jsem to, tak nerezovými šroubky, malá krabice 2, větší krabice 4 nerezovými šroubky, kterou prostě dotáhnete a máte hotovou funkční trasu s integritou, takže nebudete se moci bát, že vám z toho poteče rez. Takže to bylo naše montážní video. A víceméně, pakliže byste měli nějaké dotazy, tak se samozřejmě na mě můžete kdykoliv obrátit na václav.musilek@kopos.cz. A co je ještě častým dotazem, jestli můžete krabice montovat i na bočnici žlabu. Samozřejmě i tuto variantu jsme vyzkoušeli a k tomu slouží montážní deska MDS a jdou na ní veškeré
krabice KSK s funkční integritou namontovat. Takže takto můžete na tuto desku můžete veškeré tyto krabice přimontovat, není s tím problém a zase máme 90-minutovou odolnost. Co bych vám ještě řekl, jak již říkali v některých videích moji kolegové, když opustíme kapitolu krabic KSK s funkční odolností, tak máme ještě jednu novinku. Máme tuto krabici, je to krabice KPZ, která plní funkci v podstatě EI. E je celistvost, je izolace, je určená do požárně dělicích příček, ať už dvojitého záklopu sádrokartonu nebo do itongových příček. Pro lepší názornost této krabice, která je samozřejmě bezhalogenová, je tvořena ze 3 materiálů, to znamená změkčeného polypropylénu, tělopropylénu a speciálního, řekl bych, grafitového nebo spěňovacího materiálu. To je ten černý, který máme umístěný jak zvenku, tak ve dně krabice. Co je na té krabici ještě zajímavé? Máme ji samozřejmě osazeny šroubky a máme ji osazeny kovovými platkami. Takže nemusíte mít v žádném případě strach, že se vám ta krabice z těch příček nějakým způsobem vylomí nebo vypadne v případě požáru. Na tuto krabici, kterou momentálně popisuji, je to novinka, takže na ní nezapomeňte KPZ, všichni jste znali KPZ-ku, takže tato krabice je v podstatě ideální a na tato krabice je víceméně testována dle ČSN EN 1363-1/2013-2/3, takže ji najdete v prostupech. Krabici můžete umístit 3 vodorovně maximálně vedle sebe a 2 svisle. Co bych o ní ještě řekl, že máme na ní samozřejmě montážní video, které vám teď taky víceméně pustím a je na něm vidět jasný princip té krabice, takže když se na něj podíváte, asi není co k tomu dodat. Jenom upozorním v tom videu, pouštím video a snad již ho vidíte a jenom si popíšeme, co tam víceméně tak nějak je, případně na co jsem ještě zapomněl. Ten materiál se dokáže napěnit až 10krát, takže nemusíte mít strach, že by to víceméně nezafungovalo. Máme toho materiálu tam opravdu hodně. Krabice se dají vedle sebe spojovat tím, že odříznete lem, tady je předpřipravený a můžete dát vedle sebe, jak jsem již řekl, 3. Je to samozřejmě ukázáno, teď je to ukázáno přímo na tom videu a samozřejmě krabici můžete víst jak samostatný kabel, tak můžete víst kabel i v trubce. Takže není problém jakoukoliv trubku zavést do té krabice a víst tam elektroinstalaci. Tato krabice je samozřejmě vhodná na to, abyste ochránili svůj majetek, oddělili jednotlivé požární úseky od sebe, aby nedošlo k prohoření nebo k vývinu tepla do další místnosti, do dalšího požárního úseku. Krabice jsme samozřejmě zkoušeli jak osazený přístrojevý, to znamená zásuvkami, vypínači, tak jsme ji zkoušeli i bez těchto vypínačů, bez těchto přístrojů. Teď samozřejmě na videu vidíte, jak z jedné strany jde kouř a teplo a jak ten grafitový materiál víceméně reaguje a jak se napěňuje. Může to být jak s příčkou bez vaty, tak samozřejmě uvidíte potom dál na tom videu i s příčkou, kde je izolační minerální vata. Samozřejmě minerální vata má poměrně velké izolační schopnosti, takže je to vždycky pro ten vývoj toho požáru lepší varianta. Jak jsem řekl, důležitý je, že ta krabice zajišťuje EI až 120 minut. Takže klasifikace EI 15 až EI 120 minut. To by bylo asi tak vše o této novince. Samozřejmě budu se na vás těšit u dalšího videa. Pokud chcete, ještě jednou zopakuji kontakty na mě vaclav.musilek@kopost.cz. Tímto se s vámi loučím a doufám, že jsem vám alespoň malinko v tomto krátkém videu řekl něco o našich krabic KSK a o naší novince krabici KPZ-1. Takže mějte se krásně, držte se, hodně zdravíčka a hezký den.